Żeby się zjeść? Co? Nie to powiem, ale to nie. A to się tam da, mieli więcej przyleźni. Jako wody. No, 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 tak. No, że tego mam to. Jest to ja myślę, że nie. No jest to sobie, to tak sobie ręce. Ja po prostu, to tak jak się robię sobie tytułu, ta jest strasznie ruchami, no, jedną rzecz puszczamy do celu, drugim z drugim celem zjechamy tema, jeden z potem przyjdzie, ten bude mieć cizí ruce, to druhé, a ten bude rukama ukazovat, co jsme se tady domluvili, a on to musí nějakým způsobem přeložit. Puštěme do zadu. Igora? Teď začne, Igora. A ruce mu bude dělat. Už to je dobré. Už bude ruce. Tak má konečně taky ruce, Igora. Už bude ruce. To musíme poučit, vymyslet, o čem by to bylo. To se nějaké symbolizuje. To je jako vlastně nějaká přednáška o vyřešení nějakého problému. A myslím, že ten problém, že by abstraktně si ho nějak řešit. Napadá vás něco? Jízda na Jelenovi. Jízda na Jelenovi. Jak osedlat Jelena? Jak osedlat Jelena? Musíš jít jít Jelena. Jestliže jsi projec v lese, no, na Jelenovi. Na Jelenovi musíš Jelena pěknit za parody. Aha. Skoupí do pravé strany. Do pravé strany, dobře. On si jmenuje na záda. Na bok, když se nastupuje na Jelena. Pak si sundá kundu, přivážeš mu ji přes pás, na nahoru a pak si vyhnal zase na točí, skočíš tady, řekneš se, který kundu a jedeš v lese. Proč na něj nedáš sedlo? Protože nemůžeš přeci, když máš sedlo. Když jenom vidíš, že jdeš se sedlem, tak těch nevěděl. No, už pojď v kundu, tak to nevěděl. Tady mám sedlo. Cíle ten Fred na nějaký sympozium. Jo, to je co to bylo? Lesníků, ale. Sympozium lesníků, takže když chceš to se mluvit, ten Jana, když ona třeba jako byl schopný třeba dojít do mě, protože by kdyby já nahradil třeba koně, víš, nebo psa, nebo něco, to bylo opravdu jako na tom, to má efekt. Prostě. A když se na ty lesní, můžeš použít při orání brambor. Při orání ty vole, kolik tak lidí orá brambor, ty vole. Se můžeš pokusit pod hlubou tvářu lidskou třeba, nebo ne? No tak můžeš to jen... Messenger bys to měl. Messenger, to píkneš si. Když píkneš kolo jako messenger, když píkneš kolo, tak jdeš do lesa, tady to všechno platí s tím dole dojmole, no a pak rozváš, že se ty věci na jedno. To je vlastně příběh nebo messengerově, který píchnul kolo. Šel do lesa, tam si osedla výhled nad tím, že mu skrutil hlavu doprava, přivázal na něj kundu, osedla si ho a zase dal na lesa. Jestli nechal kundu v práci, tak je prdel. Thank you.
tam, pozabijam na te stromieczki, jechać na ten strony pozor, pozor tej strony rosły. I jest, tu tutaj skoro nie jestem taką jak uczne klaski, to byli. Tak jsem si studoval u Kajce dal se mě do takové nádoby a vždycky ty začal vnímat a chtěl jsem rozstranit ty chaty. A teď jsem to nebyla zemství. Držel ten počárek a teď jsem koupal to dítě, které jsem vůbec neznal.